Broňa nebo Bronislav Sobotka a jeho 5 důvodů, proč jít do vzdělávání online. Můžete si vybrat, kdo vás bude učit. Můžete studovat odkudkoliv, nemůžete chytit žádnou nemoc, což se teďka hodí. Můžete cestovat po světě a pořád stejně studovat a je to pocit obrovské svobody a bezpečí. To zní všechno skvěle. Díky.